meditovat. Takže můžeme přidat mentální léčení s nádechem a s výdechem. S nádechem můžete zaměřit pozornost na orgán, o kterém si myslíte, že potřebuje podpořit. Může to být zaudek, protože v něm můžete mít stres, může to být bránice, může to být srdce, které chcete uzdravit nebo otevřít. Takže nádech do tohoto orgánu, dejte si tam světlo a výdech uvolněte strach, stres, nervozitu, naštvanost třeba z práce a zase výměna něco za něco, ale už konkrétně do konkrétních orgánů.